den, vítejte na Patře. Začíná 10. pokračování neformálních interview z Patra, která věnujeme osobnostem našeho kraje, ale také osobnostem, které náš kraj navštíví. Po tomto natáčení bude v Lysé nad Labem probíhat přednáška, kterou přednese Pierre Lachaise, psycholog, psychoterapeut, herec, muzikant a také spisovatel. Teď je u nás na Patře. Vítejte. Dobrý den. Vaše dnešní přednáška tady v Lysé nad Labem má titul O kořenech zla, pokud si to dobře pamatuju. Tak nějak, nebo možná O podstatě zla. Je to takhle, jako řekněme, monotematická záležitost. Co je pro vás zlo? Zlo je způsob, kterým se odlišuje to, co je správné, pouze správné, od toho, co je skutečně dobré. Takže pokud jdu cestou dobra, pak v mém životě zlo nemá žádné místo. Ale pokud se dám na cestu správného, vytvářím i něco nesprávné a to znamená, že už vytvářím disharmonii a ta disharmonie časem do mého života vstoupí v podobě zla, abych byl ponaučen o tom, co je skutečně dobré a co je pouze správné. Je to tedy určitá variace toho pořekadla, že ta cesta do pekel je drážděna těmi nejlepšími úmysly. Já myslím, že i drážděna. I drážděna. Já myslím, že možná i tam i dráha. No, tak to asi nějak bude, protože já dělám terapeuta a když se někdo zaklíná dobrými úmysly, tak hodně zbystřím. Protože už rovnou si říkám, ajajaj, to máme pěknýho démona před sebou. Ten, kdo má dobré úmysly, tak bojuje s démony víc. Ten, kdo má dobré úmysly, tak vlastně svoje skutečné úmysly maskuje těmi dobrými úmysly a jak dobře víme, tak dobré úmysly potom umožňují v podstatě jakékoliv prostředky, aby jich bylo dosaženo. Vy jste hodně inspirovaný, alespoň z rozhovorů, které jste poskytl, nebo z knih, které jste napsal, hodně inspirovaný Carlem Gustavem Jungem. V čem především a jak třeba tento myslitel ovlivnil vás, nebo v čem vám i osobně pomohl? No, to je vlastně delší příběh, ale když bych to měl vzít co nejstručněji, tak to bylo tak, že v určité době já jsem končil studium psychologie a to studium psychologie pro mě bylo opravdu jedním z největších životních zklamání. Já jsem si myslel, že budeme studovat psychologii. Za 5-6 let jsem se s ničím takovým na té katedře téměř nesetkal. Nechci být jaksi nespravedlivý, ale skutečně to bylo minoritní setkání s někým nebo s něčím, co připomínalo studium psychologie. A já už jsem vlastně tehdy byl v situaci, kdy jsem nejenom chtěl rezignovat na psychologii jako takovou, ale vlastně na lidstvo jako celek. A dostal jsem se do tak krajně trýznivé situace, že jsem v podstatě nenacházel jedinou lidskou bytost, která by rezonovala s tím, co prožívám. A to dokonce ani, když jsem navštěvoval třeba psychiatry nebo lidi, kteří by měli být kompetentní v tomhletom směru, byla to katastrofa. A pak jsem objevil Carla Gustava Junga, který popisoval ve svých knihách přesně to, co já jsem prožíval. A vůbec o tom nemluvil tak, že to je problém. Řekl naopak, vyplývalo to z toho, co psal, díky Bohu, že konečně někdo tady si troufne jít do té reality. Mimo spekulace, mimo představy, mimo projekce, jde do té reality. A ta realita samozřejmě je v jistém smyslu velmi strohá. A moc už jaksi nepřeje sebe klamům a všem těmhle těm věcem. A najednou jsem čet poctivýho chlapa, jeho sdělení, jeho výpověď, jeho zkušenost, zdál se mi poctivej a opravdovej. A pro mě to vlastně vrátilo zpátky jaksi do reality a do světa lidí a jsem mu za to teda nesmírně vděčný. A protože on pro mě znamenal vlastně tady tenhle ten obrat, tak jsem potom všechno, co on napsal a co jakoby vytvořil, zkoumal skutečně jako s velkým zaujetím. Z toho, co říkáte, znamená, že pokud bych já měl nějaké trápení a navštívil odborníka, psychiatra, konvenčního lékaře, takto zaměřeného, tak víceméně by mě spíš předepsal něco, co by způsobilo, že bych na své problémy zapomněl, než abych je vyřešil.
To je jedna stránka té věci. A druhá stránka té věci je, že když jste vlastně v takzvaně psychotickém stavu, tak vaše aura je tak otevřená, že to většina lidí vlastně vůbec nezvládá. A vy, když navštívíte psychiatra nebo psychologa, tak navštěvujete toho člověka, tu bytost. A vy vlastně, pokud jste v tomto stavu, alespoň trochu uchoval svou příčetnost, tak vidíte zmateného, neurotického člověka, který vám něco povídá. A vy chcete vědět, proč vám to říká a jak to ví. Jak ví tohle a jak ví tady to. A když s váma mluví otevřeně a upřímně, tak samozřejmě je to pro vás jistě dobré, ale pokud nasazuje floskule, tak pro toho člověka, který je v tomhle otevřeném psychotickém stavu, je to krajně matoucí a když je hodně zoufalej, tak na to přistoupí. Protože už opravdu sám v sobě je tak ztracen a zoufalej, že si řekne, ano, dejte mi to, dejte mi něco, po čem budu utlumený nebo mi zapomenu prostě na věci, které si teď uvědomuju. A je to proto, že celkově naše společnost je nastavena, nebo lidé vyžadují, jsou zvyklí požadovat rychlá řešení problémů, kdežto psychoterapie je dlouhá cesta a mnohdy i bolestivá? Ono je to vlastně, když se to vezme hodně jednoduše tady to, když se na to podíváte v podstatě v jakýmkoliv oboru, který můžete sledovat, máte rychlé zákroky, které jsou velmi efektivní, ale z dlouhodobého hlediska jsou zničující. Pak jsou zákroky, které jsou šetrnější, mírnější, jejich vliv se vlastně téměř neprojevuje, aspoň ne zpočátku, ale z dlouhodobého hlediska vás posílí, vrací vás vlastně k vaší vlastní energii. A to najdete všude. Jo, určitě je zajímavější, když stavíte dům, stavět ho třeba 10 let, ale prostě za svý, než ho stavět 2 roky na hypotéku a potom dalších 30 let řešit vlastně smlouvu s ďáblem. Že jo? Vaši klienti, vaši pacienti vás navštěvují v jurtě? Vy ordinujete v jurtě? Mm-hmm. Jaké to má výhody? No má to hodně výhod. Ono se to stalo tak, že já jsem v té jurtě bydlel. Nejdřív, když jsem se chtěl přesunout z města někam do lesa, no tak to byla nejjednodušší, nejrychlejší vlastně cesta, nejlepší varianta. Začal jsem v té jurtě bydlet a protože jsem dělal terapii, tak jsem nejdřív dojížděl z té jurty zpátky do města, kam za mnou chodili ty klienti. Asi po 2 letech jsem zjistil, že v 8 ráno opouštím jurtu, o půlnoci se na ní vracím, přespím a v 8 ráno zase prostě vybíhám z jurty. Zase do toho města, že jo? Tak jsem si říkal, no, nápad to byl dobrý, ale ta realizace není úplně, kdo ví co. Takže jsem, a pak jsem si řekl, no tak dobře, ale já teďka budu klientům vlastně navrhovat, aby sedli do auta nebo na vlak a cestovali třeba hodinu nebo 2 za mnou do toho lesa. Napadlo mě, třeba by to nikdo nechtěl dělat. A to se mi zdálo dobrý, jo, protože já netoužím potom dělat psychoterapii. Myslím, jako v tom smyslu, jak bych to řekl, jsou terapeuti, kteří jsou rádi, když k ním chodí lidi, a já patřím k terapeutům, který by byli nejšťastnější, kdyby k ním už nikdo nechodil. To znamená, že by všechny bytosti byly šťastné. Takže to je můj cíl. Tak jsem si říkal, dobře, možná se z toho vyvlíknu tady tím. Řeknu lidem, když ke mně půjdete, budete to mít fakt těžký. A ještě budete muset jít po schodech do kopce. No a oni prostě se samozřejmě proměnila se klientela, začali jezdit trochu jiný lidi, s trochu jinou motivací a zase s trochu jiným typem záběru. A v podstatě to takhle trvá už asi 10 let a funguje to dobře. Dá se obecně říci, s jakými nejčastějšími neduhy nebo trápeními za vámi lidé přicházejí? To je velmi obtížný říct, ale řekl bych, že čím díl tu práci dělám, tak tím víc mám dojem, že chodí lidi, kteří chtějí být sami sebou. Že to je, že už ani se nedá mluvit o nějakým konfliktu nebo trápení nebo vyloženě. Ano, občas se objeví samozřejmě někdo, kdo má diagnózy takzvaný. Jo. Mně se líbí, co říká Jarda Dušek. Když chcete v současné době zkoumat, co to je uřknutí, tak to je například diagnóza. Ve středověku se tomu říkalo někoho uřknout. Dneska mu řeknete, máte bipolárku. No, a on to přijme, že jo, pokud je dostatečně zoufalej. Takže přicházejí někdy lidi s takzvanou diagnózou,
Ale velmi často jsou to spíš lidé, kteří skutečně hledají cestu sami k sobě. A je to mimořádně zajímavé se s nimi setkávat. A víte poznat třeba ten váš klient, ten pacient, že je vyléčen nebo jinak? Je třeba přesvědčen, že se našel a vy jako terapeut úplně přesvědčen nejste a nechcete mu dát to pomyslné razítko v té jurtě, já ti to zkrátka nepotvrdím. Stane se to, co v tu chvíli dělá terapeut? Já vám rozumím, jo. Ale tím, že já pracuji s hlubinou psychologií a zajímá mě primárně nevědomí, tak tady je ano, na jedné straně je nějaký jeden subjekt, terapeut, druhý subjekt, klient, ale třetí subjekt, a ten je, se mi zdá, nejzajímavější, ve středověku mu říkali Bůh, to už my dneska neděláme, já takhle vnímám to nevědomí. A hlas nevědomí je pro mě vlastně to nejpodstatnější. To znamená, když si něco myslím a nevědomí to potvrdí formou snu nebo formou nějaký synchronicity, no tak řeknu, aha, zdá se, že je nám požehnáno. Zdá se, že to můžeme ratifikovat. Ale jindy klient přichází s tím, že má všechno vyřešené, o čem všem už je přesvědčen. Já například o tom přesvědčen většinou nejsem. A za A a za B, můj názor je podstatný pro mě, ale pro někoho jiného. Takže si opravdu radši počkám na to, co se stane ve skutečnosti. A když si opravdu nevím rady, tak používám ještě supervizi, a pro mě to je kniha I Ching, to je vlastně čínská kniha moudrosti, ke který se dvakrát za rok uchýlím, když skutečně se chci ptát na něco, o čem už ano, si něco myslím, mám na to nějaký názor, jsem už v jistém smyslu v tom zorientovaný, ale protože ta jistota není stoprocentní, tak se zeptám. A už se mi stalo, že kniha I Ching mi řekla pravý opak. Ale dost často teda potvrdí ty domněnky, protože, jak říkám, když nasloucháte nevědomí, tak v podstatě máte rádce, který je nade vše, protože není zaujatý. Jak ho uslyším? Přes sny? Sny jsou asi nejlepší cestou, zdají se všem a jak si každý ví, že dokud mu někdo něco jenom povídá, tak to pro ně nemusí nic znamenat a pak přijde jeden sen a ten se ho tak silně dotkne, že je to pro něj vlastně přesvědčivý, dostatečně přesvědčivý. A potom je to, čemu se říká synchronicita. Pro mě je to souběh událostí. A události někdy vám jdou na ruku, někdy naopak, někdy jako by se spikly a stálo to všechno proti vám. A myslím si, že je dobrý tomhle naslouchat, jo? Že člověk třeba něco chce a synchronicita říká ne, ta cesta není otevřená. Tak je asi lepší zkoumat, proč cesta není otevřená a jak ji třeba otevřít. A najednou se vám stane, že se třeba přeladíte a ty překážky zmizí, protože měli svůj smysl a chtěli vám něco sdělit. Takže to mě velmi zajímá. V těchto dnech a týdnech si připomínáme 30. výročí sametové revoluce 1989. Hodně se o tom mluví. Jak vy se díváte na těch posledních 30 let celospolečensky? Byla to promarněná šance? Nebo se nám žije dobře? Jak se vám žije v roce 2019? Mně se žije skvěle. Já si fakt jako za A stěžovat je jako zbytečný a za B jsem vlastně šťastný na tomhle světě. Ale pravda je, že rozhodně je velmi dobře, že povolil krunýř té totality. To si myslím, že je naprosto mimo jakoukoliv diskuzi. Druhá věc je, když mluvíme o promarněné šanci, tak potom bychom asi měli zároveň si říct, jestli jsme připraveni na to, abychom mohli žít nějakou svobodu a nějakou autonomii. Protože já to vidím, individuálně to zažijete mnohem přesvědčivěji než v tom kolektivním měřítku, protože tam jsou věci dost neuchopitelné a říkám vám o tom něco, nějaká statistika, nějaký výzkumy a ty často jsou úplně stejně, řekl bych, jaksi bezvýznamný nebo bez výpovědi, bez nějaký validní, skutečný jako výpovědní hodnoty, jako když si člověk jenom něco myslí. Takže já se nedomnívám, že se jedná o promarněnou šanci. Já se domnívám, že se jedná o možnost vývoje. A myslím si dokonce, že ten vývoj spěje velmi zajímavým směrem. Tak to vnímám já jako terapeut vlastně. Ale to je na základě setkání s jednotlivci. Jo? Jako to, ta, ta,
A řekl bych, že to je velká výsada terapeuta. On se setkává s jednotlivci a setkává se s nima intimně. Jo? Protože ve chvíli, kdy jste takzvaně před nějakým publikem, mnoho lidí mění nejenom svoje chování, ale svoje prožívání. A do jaký míry, co je vlastně ta pravda? To, co prožívám, řekněme, někde před publikem, nebo to, co prožívám sám v sobě v tichu a v samotě? A podle mě ta skutečnost je někde mezi tím. Takže já se domnívám, když to celý, jak se sumarizuju, že skutečně je to vynikající, vynikající. A jsem rád, se omlouvám, že teď řeknu hroznou věc, za tu sračku, protože je naše. Je naše. A mluví o nás. A mluví o tom, do jaký míry si nejsme vědomi svýho stínu. A myslím si, že to je úžasný v tom, jak je to čím dál manifestovanější, zřetelnější, víc je to bezduchý, to, co vlastně jako tlačí formou toho systému a co nutí toho jednotlivce, aby se probudil a aby si uvědomil, co chce, co nechce, co může a co nemůže. Já to považuji za fantastický. Takže ačkoliv spousta věcí se vám nelíbí, tlak systému, společnosti, ekonomický tlak a podobně na jednotlivce, tak to může vést k obrodě, která lidem nakonec pomůže, pokud budou mít otevřené oči. Ano, dokonce mám dojem, že to k té obrodě už vede. Ale jak říkám, jedna věc je to, co získává informace, které získává terapeut v bezpečném prostředí se svým klientem, a druhá věc je, co ten klient je potom schopen vlastně z toho si odnést a co je schopen zrealizovat ve svém životě pod tlakem svojí manželky, pod tlakem svých dětí, pod tlakem svého šéfa a tak dále. Jo. Ale v tomhletom smyslu bych řekl, že můžeme být šťastní, že se tady vůbec něco otevřelo. Protože zavření to bylo fakt dlouho. Žijeme v době sociálních sítí, kdy nejmocnější a vrcholní politici světa jsou spíše přispěvateli na sítích a snaží se ovlivňovat politiku a mezinárodní vztahy třeba na Twitteru. Jakou hodnotu má slovo dnes? Já jsem učil asi 13 let, dohromady víc teda ještě. A občas jsem, když jsem chtěl, aby mě ty studenti začali vnímat, tak jsem musel přestat mluvit. A začali vnímat. Jo, protože když na něm něco vyprávíte, oni tak jako začnou, tak jako se zasní někam nebo odplujou a prostě jedou si. Takže jako hodnota slova v současné době je neuvěřitelným způsobem zdevalvovaná. A to, že se se slovem může zacházet jako s něčím, co nic neznamená, je úplná katastrofa. To je skutečná katastrofa, kterou my asi málo vnímáme. A možná potom potřebujeme ty vyhrocené způsoby používání jazyka, abychom vůbec byli něčím dotčený, aby se nás něco dotklo. Tak se musí ta lež už jako manifestovat v obludném měřítku. A je to velká škoda. A věřím tomu, že s tou individualizací, to znamená s tím, že ty lidi budou se stávat tím, kým jsou, budou znovu víc ochotni naslouchat, otevřeně, nezaujatě a dosti jako přesně. A nenechaj si namluvit jako každou pitomost prostě. A nebudou jí hnedka důvěřovat. Doufám v to. Občas to i vnímám už. Vedle psychologie jste také členem divadla Vizita nebo spolupracujete s Jaroslavem Duškem na představeních 4 dohody, 5. dohoda, 6. není ještě? Nebo 6. bude? Ještě ne. Asi nebude. Když tak půjdeme, pokud, tak bychom šli asi do jiných vod. Učinkujete ještě v jednom představení Škola malého stromu? To píšou furt na internetu, ale je to tak, že už několik let v tom představení neúčinkuju, protože jsem už na to neměl časové kapacity. Takže hrál jsem tam, udělal jsem tam proto i nějakou hudbu, která myslím, že už tam dneska ani není používaná, ale byla to krásná zkušenost, ale už jsem nebyl schopný v ní pokračovat. Jak vám je na jevišti? Dneska je mi tam výborně. Byly doby, kdy jsem se tam vůbec necítil dobře, ale věděl jsem, že to je dobrá škola a že stojí za to jí absolvovat, protože já jsem nakonec, jak bych to řekl jednoduše, dospěl k tomu, protože mě zajímá to nevědomí. Tak jsem si říkal,
Kde je nejlépe manifestováno skutečné nevědomí? No v publiku. Protože když máte v publiku dva lidi, tak už tam máte prakticky celý vesmír. A když jich tam máte 200, tak je tam ten vesmír ještě v nahuštěnější podobě. A vlastně miluju na tomhle typu práce to, že ti lidé, řekněme tomuto publikum, jo, on to někde říkal Werich, jo, mluvil prý s nějakou herečkou a říkal jí, co je nejdůležitější na divadle? A ona říkala, no tak asi příprava, ta režie. A on jí říkal, vy to fakt nevíte. No přece diváci. Jo, na to se pořád zapomíná. Ale vlastně ti diváci jsou ti, kdo tvoří to kouzlo. Oni tvoří vlastně to něco fantastického. A mně se na tom líbí nejvíc to, že publikum reaguje pouze na to, co se děje. Nereaguje skoro vůbec na to, co si myslím, co bych chtěl, jaký je můj záměr, ale na to, co se děje, co se opravdu jak se děje. A je to podobné jako u nevědomí. Nevědomí taky zareaguje jenom na to, co uděláte. Ve skutečnosti. Jo. Takže proto mám tohle prostředí velmi rád. Protože je inspirativní a neumožňuje člověku moc alibismu. Já mám taky zkušenost praktickou s divadlem, ale je pravda, že někdy se sejde v tom hledišti takový vesmír, že by člověk rád odcestoval rychle jinam. Stává se vám to taky? Ne. Máte pravdu v tom, nebo vnímám to hodně podobně, že někdy je publikum specifický, nejméně rád hraju pro firmy, protože to publikum je takzvaně homogenní, to potom není možný mluvit o nevědomí jako takovým, jo? Možná spíš o nějakém buď archetypu, nebo hůř ještě o nějakém komplexu. Jo? Ale když je to publikum přirozený, vzniklý vlastně jaksi pestře a barevně, že tam přijde spousta různých lidí, tak to publikum mě vždycky velmi inspiruje a mám k němu vztah skutečně bych řekl, jako, který by se dal možná i označit jako láska, protože právě miluju ten stav, jo, ve kterém ti lidé tvoří to pole. A takže já jsem spíš, nevím samozřejmě, jaký divadlo hrajete vy, ale my máme divadlo, který je hodně specifický v tom, někdo to, nějaký technik nebo kdo to jednou říkal, takový ten analytik toho divadla, že v mnoha různých konceptech divadelních je vlastně mezi jevištěm a hledištěm taková zeď. Vzniká tím, že se ty věci režírují, že se aranžují, že se propracovávají a vlastně potom teprve se zkoušejí v tom o kontaktu s tím publikem. Jo? A já jsem slyšel neuvěřitelnou historku, že v divadle na Zábradlí se jednou stalo, že prostě měli přijet tři autobusy, který někde jako nedojeli prostě, z nějakých důvodů. A ty lidi odehráli to představení a oni to nevěděli. Oni nepoznali, že tam není to publikum. Jo. A mně to přijde, že možná, že je to jenom mýtus, jo. Možná, že to ani není pravda. Jo. Pro mě je to nepředstavitelné. Ale v jistém smyslu si dovedu představit, že ta věc je tak do sebe uzavřená, že skutečně to publikum potom, že může dojít k tomu minutí. Jo. A my máme tu možnost tím, že improvizujeme, tím, že to máme hodně živý, tak vlastně vedeme živý dialog a vidíme, když lidi na něco reagují nebo nereagují a můžeme to proměnit, zatímco když to máte připravený. A teď si vemte, jo, vy potřebujete, aby to publikum v určitou chvíli vlastně jako rezonovalo, aby něco, něčím bylo oslovený. A teď tam přesně přijdou lidi, kteří, já nevím, co prostě přijeli, se říká Holanděni, že jo? Přijeli Holanděni jednou do Národního divadla a nechápali, o čem ta hra je, protože nerozuměli ani tomu jazyku. Takže se to někdy říká, že, jo? Že tam dneska byli Holanděni. Ale my, i když jsou tam Holanděni, tak my prostě začneme mluvit holandsky. Protože improvizujeme. Nám je to jedno. Rozumíte? My hledáme tu cestu. A v tom asi možná máme malinkou výhodu. V tom, že tam není tato stěna. Takže i když tam přijdou jako lidi, kteří někdy na vás pokřikují, lidi divné věci. A mně se líbilo, co říkal jednou Jarda Dušek, když jsme o tom mluvili. On říkal, o těch největších pitomců se dozvíte vždycky úplně nejvíc, ale musíte to rozklíčovat. Jo, když najednou někdo vy něco hrajete, že jo, a z publika se ozve výkřik a ten výkřik vůbec jakoby nesouvisel s tím, o čem vy právě hrajete. Ale je tam a je evidentní.
Tak pro nás je to vlastně inspirace. Hrajete také v kapele Rakousko-Uhersko? Mm-hmm. Chystáte něco muzikantsky nového? Nebo nějaké koncerty? Já mám kapely vlastně dvě. Jedna je Rakousko-Uhersko, to je takový big beat. Tam teďka transformujeme vlastně ten způsob, kterým hrajeme, do otevřenějšího. My jsme vždycky to měli právě takhle jako dost naaranžovaný. A já jsem celou dobu proti tomu pořád protestoval a kluci z kapely říkali, že to chtějí mít takhle. Přesně je to ten problém. A dneska, po letech, mnoha letech, vlastně říkají, pojďme to víc otevřít. Jo. Tak se už v tom začínáme pohybovat a líbí se nám to všem naštěstí. A pak je ještě druhá kapela, která se jmenuje Dopijem a půdem. A ta hra je takovej, my tomu říkáme, psychedelic bluegrass. Jo, kde já v kapele Rakousko-Uhersko hraju na basu a tady hraju na akustickou kytaru. Takže je to taková jako bluegrassovější model. Chystáme, natáčíme desku a chystáme různý koncerty, ale je to, oproti tomu, co děláme s divadlem, tak je to úplně minoritní vlastně, jo, jestli koncertujeme 4x, 5x do roka. Když mi teď ještě řeknete, že do toho píšete novou knihu, tak si budu myslet, že váš den má 48 hodin. No, knihu jsem nedávno vydal novou, ale má jako, můj den nemá 40 hodin, ale on to někde v jednom filmu, a mně se to moc líbilo, říkal chlapík, navštívila ho, myslím, smrt, vzala si na sebe lidské tělo a něco po něm chtěla. A on říkal, a teďka, když seš jako v tom lidském těle, tak smrt přestane fungovat. A tenhle ten týpek, co dělal tu smrt, tak mu řekl, hele, ty, když se holíš, on byl majitel nějaký veliký firmy, jo, nějakého velikého projektu. A on mu říká, když se holíš, tak se jenom holíš, a nebo přitom taky promýšlíš strategii té firmy. A on mu říkal, no, promýšlím tu strategii, že? Holím se sice, ale zároveň mi jde hlavou něco. A on říká, a takhle je to i s tou smrtí, jako fungovat bude v pohodě, jako. Jo, protože já se teďka holím. A takže jakoby nepíšu ještě novou knihu, ale už ji koncipuju. A právě, protože na ní pracuju už vnitřně nějakou dobu, tak jsem teďka už dvakrát měl dokonce sen, ve kterém jsem v takovým polubdělým zvláštním stavu a najednou se to samo úplně seskládává a já se pokouším z toho zachytit tu trest, abych potom mohl to jako rozepisovat. Jo. Myslím, že Mozart někde říkal, že on tu symfonii slyší ve 3 vteřinách, ale pak ji píše 3 roky. Jo, tak já jsem teďka v těch 3 vteřinách. Tak ať to netrvá ty 3 roky, ale třeba 3 neděle, to by bylo jiné. Ne, to takhle rychle nebude. To bych musel se na všechno ostatní vykašlat. A to nechci, protože mám rád, když věci zrajou. Dámy a pánové, z Patra vás zdraví Pierre Lachaise. Díky za návštěvu, ať se vám daří. Děkuju, taky přeju všechno dobrý.